Čau, tohle je Dom, já jsem Homer a tohle jsou News from the Streets. Ženský hangover, rough night, vyzerá dost funny. Hlavně jak ta tosta typkyňa zabije kundou toho typka. Hra Steam bude tento víkend zadarmo a Homer nebude u svý konzole. Barcelona dala včera PSG 6-1. To je ten drobnutý náklad. Topu dál to na Girdy, gol pozisyonu, topu dál to na Gitte, gol! Black je ve svém novém klipu free. I'm hoping that you found a way. I'm moving around state to state. Konzoly Switch sa predalo už milión kusov, jednoznačne najlepší release od Nintendo. CIA si prý ve skypových konverzacích dokáže najít klíčová slova a podle toho hledají teroristy, drogoví dílery a podobně. A dělají to. Slovenskou hru City Climber si můžete koupit na Steam. A hra Breath of War z košic se tam snaží dostat, tak ji podpořte lajkem. Najnovší Jurský park posílal prvou fotku jako teaser. Freddie Gibbs dropnul svůj video single přímo z pouště s názvem Crushed Glass. The future started yesterday, nigga. Every minute feeling different, now I'm not the same, nigga. Had a baby, now my daughter getting up in age, nigga. When I die, bitch, she say my daddy was a paid, nigga. Ran the world jail system like a slave train. Pil si posílal video z Hype Tour v Trenčíně. Diablo prvýkrát naživo aj s fóbiou Gremlinko. Nike vydává svoji kolekci Prohijab, to pro znamená jako profesionální, ne jako, že je to pro ně, ale Prohijab je to, že je to profesionální, ne že je to pro ně. No. Do parížské zlo se vlupali pitliaci, zabili nosorožca, urezali mu roh a pak vzali roha. A navíc v Africe zabili jedno z posledních slonů obrovských. Thor nám posílá detailnější pohled na postavy z nového filmu. Kristen Stewart chtěla zjevně změnu, co se týká svého vzhledu. Vrak se stane ženou a neprestává v robení píčovin. Keby som sa ja stal ženou, tak by som sa celý deň hral s kozičkami. Logan se na Blu-ray bude vydávat i v černobílý verzi a navíc posílají i leak z dubbingu tohoto filmu, jež by se celý film natáčel v e-booce. Tomáš Satoránsky učí svojich kolegov nejaké české slova. Ja keď som cudzincom hovoril nejaké slovenské slova, tak to bolo piče, kurva, jebať a podobné veci. Nen. Nene bos. Podarvovaten len si mi. Ven se dostalo celé video z letní střelby na Slovensku. Gratulujeme, kokoti. Dievča s postreleným hrudníkom spadlo na zem. Policajti k nej pribehli a s absolútne nepochopiteľnou brutalitou začali zranenú Michaelu kopať do hrudníka a do hlavy. Za to, že spálite selfie knihu Kim Kardashian, môžete ísť aj do väzenia. Toto nie je sranda, vážne. Všechny tyhle věci, o kterých jsem mluvil, najdete na našem webu. A co ty, o kterých jsem mluvil já?